Čau, lidi, sám jsem já, Robin, a jak už můžete vidět, jo, a vy jste se určitě ptali, proč jsem normálně tady bez trika, proč nenosím dneska tričko. No lidi, protože už je léto, je vedro a hezky strečuju prostě u vody, jo, lidičky, já jsem si úplně vypracoval, začal jsem cvičit, abych tě vypadal takto, jak vidíte na tom skiru. A teďkon, totiž lidičky, půjdeme na pláž. Normálně se ukázat lidem, půjdeme tam zaplavat, začilovat, dáme si tam nějaký juicík, nějakou rtušenou kofolu a různé takové ty věci. Jo a hlavně musíme dneska udělat ještě nějaký dojem na holky, protože jim musím ukázat, že opravdu jsem nejvíc hot, prostě nejvíc úplně ten nejlepší kuk na pláži, jo. A právě proto, abych tady překvapil úplně všechny, aby všichni na mě koukali úplně, že je to hustý, hustý, že jsem si tady koupil novou, prostě nový motorový člun. Akorát lidičky, napište okamžitě do komentářů, jakou barvu ten člun musí být, aby udělal největší dojem na lidi. Můžeme tento člunek lidičky obarvit na světlomodrou, tmavomodrou, oranžovou nebo růžovou. Napište, jaká barva podle vás by měla na holky a prostě na lidi na pláži udělat ten největší dojem, a na takovou barvu právě ho půjdeme obarvit. Já si normálně myslím, že růžová je barva mužů, tak si to normálně vezmeme a pojďme to normálně, tak a zkusíme nabarvit, a teďka si máme krásný růžový člun, myslím, že s tady tím opravdu budu hodně vidět. A ještě lidičky, předtím než vyrazíme, tak musíme ten člun natankovat a zatím to takhle krásně tankuju svůj člun, lidičky, tak okamžitě tady zanechte like, protože jestli zanecháte like, tak budete mít právě to nejlepší počasí, nebude pršet, nebude hnusně a budete úplně stejně kus užívat na pláži, jak to přesně teďko dělám já, takže zanechte lajčík a opravdu sluníčko si to ovšimne a bude svítit furt. Tak jo, lidičky, pojďme normálně ukázat, kdo je tady prostě boss na pláži, lidičky, podívejte se, v jakým jsme růžovým čůnu. Tak, pojďme se takhle tady otočit, tyjo, oni úplně koukají, na čem jsem to tady dojel, ty krásové děnce, podívejte, jak všichni na ně prostě koukají, jsem úplně fakt největší borec na této pláži, ok, oni opravdu očekovali ten můj nový stroj, no dobře, pojďme teda tady někde zaparkovat svůj motorový čun, ok. A pojďme teda na pláž, jo, pojďme se tady třeba s někým pobavit, jo, pojďme třeba čau, prostě skeleton, se jsou všude, jo, omg. Ne, počkej, oni se baví mezi sebou, sakra, oni se mě nevšímají, no bože, mě to úplně jedno, tak se mě nevšímají, já se tady budu radši zacvičit, lidičky, jo, pojďme tady ještě více zacvičit, podívejte se, jak jsme normálně silný, prostě, jakou máme super formu, tak jo, pojďme, já tady ještě tady zvednu, tak super činečky tady jsou, tady můžeme cvičit, tady jsme právě ten nejsilnější boj, no to jedno, že tak dobrý, už jsem trošku zacvičil, myslím, že to stačí, pojďme zase, tady s někým se zná, jo, ta holka, jsteš si pitíčko, to jo, ona se normálně mě všimla, myslím, že jo, vidíte, jak červená, ty jo, to normálně z toho, že prostě mě viděla, tak už je normálně červená lidi, a počkej, oni tady jsou na pláži žraloci, nebo co to je, jak prostě, co se to může dít, ty jo, lidi! Lidi ve vodě je žralok, lidi, žralok ve vodě, ne sakra, to je zrovna hezká holka žraloku, to nedělej žraloku, seš nenormální, prostě ne sakra, lidičky, ten žralok, ten normálně žere lidi, úplně vytočte policaj, ten rychle volejte na policii, ne sakra, to je prostě šilný, ne, lidi, prostě nechoďme do vody, zdrháme odsud, půjdeš, mě to opravdu nebaví, hnusná pláž, ty samý žralouce tady, bože, normálně, mayday, zavolejte semka někoho. Druhý den. Tak, je čas trošičku zarybařit lidi, co tam pak je, pojď sem, co pak jsem to chytil ve vodě? Nech mě, ty já jsem malá holka žralok, žralok. Blbá pláž, blbý lidi, mě to tady tak rozčiluje, prostě pitomí lidi, hází odpadky do vody, nebaví mě to tady prostě jako, tak proto útočím na lidi a jako jsem ten žralok předtím. Blbý lidi, já je tady tak nesnáším, fuj holko. A ty, kluku, mě taky neštvi, kousu tě do nohy, prostě... Ne, sakra, může ten blbý žralně kousnout, pojď sem, mě ještě za tebe daj odměnu, prostě, op, a prostě tady mohu s kutem, tak lidi, chytáme rychle žralka, že jo, kam plaveš, kam to plaveš? Ne, já to rychle pryč, malou žraločici nechyt.
sakra, lidi, co to bylo normálně? Hele, víte co, lidičky, vezmeme normálně ten můj motorový čun a vydáme se na pořádné hantění žraloku. Jo, lidi, let's go. Ty lodičky, já mám takový pocit, že musíme toho žraloka chytit, když ho chytíme, tak všechny dámy prostě na pláži budou naše, ale když už nikdo nás to tady nebude otravovat a budeme si moci konečně normálně zaplávat, tak jsem tady vymyslel, že normálně se tady ozbrojíme trošičku proti žraločí puškou, takže teď budeme takhle a ještě proto mať toho žraloka můžeme chytit, tak jo, nasedneme. A pojďme teda vyhantit tu žraločici. Je, tady plave, zase tady chce nějakou oběť, zase tady chce sežrát nějakého člověka. Tak, půjdeme trošičku blíž lidi a hop, chytáme, tak, chytáme, chytáme, chytáme žraločici. Ty, ne, nepustu, tak, okamžitě mě pustu, tak, jsi tak, zase ty, nechal bych si kousnout do nohy. Tak, v pohodě, já jsem normálně to zalečil, tak pojď sem. Ne. Tak pojď sem, už normálně budeš. Ne, tak, ne, tak, hop a už jsi normálně chycená, už nemáš kam utíct normálně, takže hezky tady stůj na tom dřevu, protože chci vidět ruce vzhůru, pojď sem. A teďkon mi normálně vysvětlíš, proč tady otravuješ tohoto pláž a proč tady chceš zabíjet lidi a ruce chci vidět pěkně vzhůru, ty. Ty, no protože... Prostě, já jsem spadla, nezabije mě hlavně, no, prostě tady o to, že mě hrozně štou ty lidi, jak to tady zaneřádňují, prostě hází se odpadky a ten správce to tady ty peníze nechám, prostě vadí mi to, štve mě to. A máš chutnou nohu, můžu si ještě kousnout? Ne! Ne! Nedělej to, nebo tě zastřelím. Ty jsi zastřelil do ploutvé, ty žraloku úplně. Jestli mě zastřelíš, já jsem diamantová žraločice a jestli to uděláš, tak prostě už někde nebudeš mít tolik diamantů, jenom já tě můžu dát, pokud mi pomůžeš. Cože? A kolik tak za to dostanu, jako to střílíš, tebe? Nech toho. Nebo ještě mě střelíš a už nic nedostaneš. Dostaneš jich moc, moc, moc. A co znamená moc, moc, moc? Kolik to přesně je? Ty si to ani nedokážeš představit. Ne. Budeš se v nich topit. Jo, to až tak hodně. Já to vždycky to má logiku, furt by mě za to zaplatila víc ta žraločice, než to, co mi zaplatí ten správce, který nám všem chce ušetřit. Lidičky, já myslím, že opravdu to musíme vzít a co pro to musím udělat, abys mi vysýpala tolik diamantů, kolik se v nich budu koupat. Co no, takže za prvý odlož tu pušku a za druhý půjdem ke správcovi. Bonjour za chvíli. Dobře, Helen, potřebujeme se jednat, protože on má diamantový motor a já ti z toho vyrobím spoustu diamantů. No, jít za správcem, ale víš o tom, že on tady má nejstřeženější chatu v těchto místech a že on tam má svoje sekuritáky a bodyguardy a tak se k němu chceš dostat, žraučce. Ale dobře, tak se normálně vrhneme tam, žraučico, víš co? Tak, uvidíme tu. Se tam. No šup. Jo. Dobře, už jdu, uvidíme ne, se. Ne, povodně ne, že pěkně tady poplaží, abych tě věděl, ještě jejda mi tady uplaveš a zase budeš tady papat lidi. Bože, tak pojď. Tak a hlavně tady nikoho nepapat, žrauč, co jo, já ti opravdu věřím. Já mám chuť na tvoji nohu, ale dobře. A ty jedeš na té loďce, kde byl, nemůžeš aspoň vystoupit a jako... Tak, to je super, mega, můj motorový člun, žralok. A to jsi jako nemohl vzít s sebou na tom člunu, že bych jako jela s tebou, ne? Že bych vozil s sebou žraloky a ty bys mě tam spapala, že já tě znám. Hele, koukej, my jsme prostě tady, u jeho chatky a podívej se, že on tam má securityáky a má tam strážný psy. Já mám speciální mořský meč, tak pojď se mnou. Počkej, ne tak rychle. Koukej na ně. Ajajaj, tak... On se už blíží semka a on má AK-47. Tak, bacha, tam je ještě jeden sekuriták, musíme... On tě vidí za prvý. Zdrhej, rychle za strom. Já se tady s ním poradím, že jo, rychle se tady schovej. Tady přece nebudeme jen tak zabíjet sekuritáky. To je nelogicky, počkaj. Dobrý, už se tady je zneškodnila, dávej bacha, protože já mám takový pocit, že jich tady další. Bude víc, nejbíž spadku, lidi zabiju, co děláš úplně, žrouk, se tam dostat nenápadně, já znám toho správce, on tam nakoupil svět tisíce sekuritáků a stražených psů, útočných pejsků, takže to fakt nebude jednoduchý, já tady takhle rychle probourám plot a dostaneme se k němu,
akorát... tak, jdeme takhle potichu. Ne, mě se tady všiml. Tady psi, zpátky, zpátky, oni se nás všimli. Ne, jeden jde ze zadu. Rychle, ne, zabij ho. Sakra, zabij sakra. Ho. O, jo, bože, ty krása, já už jsem myslel, že ty psi nás tady jenom sežerou, ty jo. Pojď. Ty jsi musela nikde nekoukat na ty FBI filmy, jak se tam musíme dostat pomalu. Další pejsek, že já ho tady zastřelím. Pojď, jo, dobrý, pěkně, pěkně. Pěkně, a on tam má další, on jich tady má hodně, pojď rychle dovnitř. Rychle dovnitř tady běž, tak, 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 a zavřeme za sebou dveře. Super, musím tady nabít zbraně a pojď potichu, ten správce musí být někde v tady tom domě. Tady je ten správce, a on má pistoli, ten mafián. Tak, o, mrtvej správce, hurá, my jsme zabili správce této pláže a počkej, já se podívám, co on tady má za věci. Není náhodou to je to, co vlastně ty potřebuješ? Ano, je to ono. Tady ten. Jo. Ano, je to ono. Tak. On tady vlastně má ještě nějaký brnění, tyjo. Na, to tady máš, vem si to. Jo, děkuju. Tak, no a teď konce budu čekat na tu svoji řeku diamantu, ale nejprv tě musíme tady dostat do oceánu a potom teda budu se těšit na ty svoje diamanty, jenže víš co, normálně cesta k nejbližšímu břehu do oceánu je střežená, nebo já jsem tam viděl, že tam jsou nějaký utopence a opravdu tam nechceš jít, jo. Vidíš, tam jsou modrý, to jsou utopence, které tady všechny prostě štvou. Ty jo, už jsem jednou trefil, vidíš, to je utopenec tohle. A oni dokonce nemají rádi i žraloky, že jo, znáš je vůbec? Ne, nevím, Jo, kde jsem utopenec, ty jo, dobře, utopenec jsem mrtvej, ty jo. Ale bacha, kolem té pláže těch utopenců klidně může být víc, ale prostě musíme tě zpátky do toho oceánu dostat. Aby... Bacha, tam vidím jednoho. Tak, dobrý, on nás zatím nevidí, tak tam projdeme. Půjdeme takhle tady lesíkem krásně. Tak a už jsme tady kolem té pláže. Koukej, kolik je tady těch utopenců. Ježiš, rychle. Utopenci, tak rychle, musíme tady se dostat k té plaži, protože tady je ten východ k tomu oceánu. Rychle, musíš je zabít, protože jsi žraloky, udělej s tím něco. Hop. Tak tyhle ty taky žijou, zabijej, rychle. Nejdu zabít. Rychle, žijou, oni jsou velice jedovatí, že jsou opravdu nebezpeční. Tak dalšího, pojď. Že dobrý, už je teda normálně tady jednech, tak tady normálně plav. Ne, počkat, stůj, co moje diamanty, že jo? Jo, počkej, to bych zapomněla v tom zmatku. Počkej, rychle ti je tam, dej mi chvíli. Tady, na. Tady. A tady. Kde? Teď jsem tě teďka hodila, asi jsou v hodě. Jo, tady jsou. Ty krásy, to je opravdu strašně hodně diamantů, jo. Tak co, mám ti normálně pustit, jak jsme se domluvili, anebo... Ano! Anebo s tebou udělám ještě jeden experiment. Ne, jak se pryč? Tak jo, pláv, že jsi ho nežral učit, co ty jo, mám svoje diamanty. Tak. Ne, co jsi to udělal? Na to se ani nerozloučíš. Ahoj, děkuju. Ne, já jsem myslel jinak se rozloučit. Jo, počká to dědičky, ona se vrací. Počkej! Zpátky, že pojď sem. Já jsem zlobčit. Tak jo, obejmou to aspoň. Tak jo. Ahoj, žravučce. Ahoj. Děkuji ti moc za všechno. Jo, ahoj. Můžeš si diamanty, ahoj. Ahoj. A nebo... Já jsem to rozmyslel. Pojď sem. Tož ne. Pojď sem. Pustí. Pojď sem, dám ti do okvarka. Chceš do okvarka? Ne. No dobře, tak se měj, že jo, hezky. Ahoj. A nebo do okvarka. Ne. Do akvarka. Au, tak jo, vodičky, pro dnešní videjky to by bylo určitě všechno. Šťavná ta roha. Pokud se vám tohleto videjku zalíbilo, pokud se vám třeba zalíbily moje svaly a moje nové minecraftové tělo, i když to zní celkem divně, tak si zanechte like a určitě napište, jestli máme napište nějaký to pokračování nebo další prostě dílek a určitě nezapomeňte, že pokud chcete ušetřit na hře nebo pokud byste chtěli nějaké levnější hry, tak navštívte naše sponzory, znáte to, G2A, teď tam sám poslední době nakupuju strašně hodně her, protože jsou prostě levnější. Co akorát si měl ušít, proč jdeme do akvarka, že jo, prostě. Do akvarka, pojďme jít do akvarka. No. A samozřejmě, pokud ještě nemáte merch a chcete nějaký krásný tričko, mikču, tak prostě napište www.romy.cz. Prostě všechno budete mít v popisku videa. A jak merch, tak i G2A. Tak se mějte krásně, skvěle vlastně dalšího videa, ahoj.
Je, počkej, kde seš? Nech mě. Au. Nech mě, sakryš. Au. Přestaň, nech žeroločicu. Žeroločica. Nech mě.